Singapur, Čína či Amerika. Dokonce i do těchto zemí exportuje liberecká rodinná firma Hokami svou průmyslovou elektroniku. Patří totiž v tomto oboru mezi světovou špičku a v České republice zůstává jen zlomek její produkce. My vyrábíme hlavně průmyslovou elektroniku, biotech elektroniku a zdrojový silový věci a potom spotřebku nějakou. Firma vznikla v roce 1997 a od té doby rok od roku roste. Výjimkou byly jen roky 2008 a 2009, tedy období hospodářské krize. Po těch 20 letech řádově máme nějakých 10 000 čtverečních metrů výrobních, máme 300 lidí, dvě fabriky, jednu v Čechách, jednu v Polsku. Roční obrat společnosti Hokami je 3,25 miliardy korun a firma chce růst i nadále. Byli bychom rádi, kdyby jsme tak, jak jsme vyrostli teď, tak kdyby jsme byli schopní čelit konkurenci dál, kdyby jsme měli nějaké další své výrobky a dělali sofistikované věci tak, aby všichni naši zaměstnanci a my jsme mohli být na to, co děláme, zkrátka hrdí, tak jako jsme dneska. Oproti velkým korporacím nemusíme vyplácet za každou cenu dividendy, nemusíme se zodpovídat dozorčí radě, správní radě, nemusíme předkládat hromady výkazů, no a můžeme se soustředit víceméně na to, aby jsme jako rodina drželi pohromadě, takže pakliže se to povede, tak věřím tomu, že se povede i to, přenesení firmy do další generace. Společnost Hokami se stala za rok 2018 českým lídrem Libereckého kraje.